menší verze už téměř legendárního oblíbeného Excelimoru. Je to jenom zmenšení na většího modelu. Skladnější, vhodný pro denní nošení. Na to otvírání to chce trošku grif, ale když se to naučíte, tak je to nádhera. Hlavně nikdy na čepeli nepřekáží žádný kuličky, žádný díry. To je kromě těch titanových vnitřností asi to nejlepší, co tenhle nůž nabízí.